Já jsem studiodirektor studia Alkai Animation Prague a zakladatel studia, což znamená, že jsem vlastně byl zodpovědný za kompletní výrobu, za celý ten tým tady vlastně v Praze, kde se vyráběla pro film Tvoja zem animace a vyráběly se tady taky modely a textury. V podstatě ta snaha byla udělat jako film loutkový. Zjistilo se, že stylizovat jakoby loutku je docela těžké. Zkusili jsme vymyslet způsob, jak to přiblížit tomu vizuálně tak, aby loutka vypadala, že tam má nahodilou chybu, kterou ten loutkař udělá. Tak jsme vymysleli nějaký způsob, nazývali jsme to stop motion efekt. Asi se to nejvíc blíží v duchu takovému tomu steampunkovějšímu stylu a takovej styl výtvarna jako přesně, jako má studio Laika, nebo v tomto duchu těch trošku pokřivených, trošičku deformovaných, trošičku atypických postav. Takže mají trošku deformované těla, hlavy, úzké nohy a podobně. A tenhle styl je zajímavý, mně se líbí, já ho mám rád. Připravuji postavy, dejme tomu i elementy scény, cokoliv se hýbe animátorovi do ruky, tak aby se mu s tím dobře hrálo, aby se mu s tím dobře zacházelo. Každá vlastně postava je definovaná nějakým takzvaným moodboardem, svojí náladou, definicí osobnosti a podle toho musíte přistupovat třeba k takzvanému facial setupu nebo vlastně přípravě obličeje na hru a podobně. A v tomto projektu byl specifický takzvaný export převod do herního engineu, dá se říct do další digitální podoby, ve které se všechno počítalo a zobrazovalo v reálném čase. To znamená, my jsme byli určitým způsobem determinováni, ovlivněni určitými technologickými možnostmi, které jsme museli dodržet. A ty modely, které byly vlastně schválené, tak my jsme potom museli vykomunikovat vlastně jakoby s belgickou stranou, kde se potom všechna ta práce scházela, protože vlastně v Belgii se dělal ten závěrečný rendering, který byl tady na tom projektu trošku neobvyklý, protože se používal vlastně herní engine Unity a kluci v Belgii vlastně nastavili tu pipelineu, jak se tomu říká, tu výrobní linku, že vlastně všechno, co se vyrobilo a schválilo tady v Praze a v Bratislavě, tak protékalo do Belgie. V Belgii se to vlastně finalizovalo. Podobně jako u 2D filmu nebo 2D animace, že jsme vlastně dostali layout, kde bylo jakoby naznačeno vlastně už vymodelované figury, které měly danou pozici. Já nevím, že jede z bodu A do bodu B a měli jsme k tomu poznámky od režiséra, který nám řekl, co by ta figura, jak by si představoval tu akci a my jsme ji vlastně měli podle toho rozpohybovat a pak se to různě na schvalovačkách schvalovalo nebo vracelo podle toho, co si režisér řekl, co by se mu tam líbilo nebo nelíbilo. Já jsem pracoval i v době, už v době, kdy byly vymodelované propsy a prostředí a vytvářel jsem vlastně materiály pro různé povrchy modelů v celém tom filmu. A pak jsem ještě zvlášť dělal ručně malované textury propsů a postav. A to už se dělalo taky, až když už bylo prostředí hotové a postavy taky vymodelované. No, nejtěžší bylo dát do praxe tu pipelineu mezi našima programama a Unity, ale nakonec jsme to zvládli. Ale bylo to náročné a hlavně co se týče optimalizace, protože jsou tam určitý limity, které jsme museli dodržet. První jsem vlastně takový herec, který si to zahraje, aby věděl, co ta postavička vlastně má udělat s rukama, nohama, obličejem, jaký má výraz. A potom se ty pohyby, které na sobě pozoruju, s čím jak hýbu, snažím přenést na tu loutku. Mým úkolem je dát jim život, vlastnosti, charaktery a vlastně ten způsob, jakým jednají a co dělají a takhle. Já
mám ráda, že jsou ty postavy různorodé, nemám svoji oblíbenou, ale že každou chvíli, vlastně jednu chvíli jsem robot, pak jsem zase pták, ryba, člověk, pan profesor a záporák nebo kladná postava. A vždycky nad tím musím trošku zapřemýšlet, jak takovou věc udělat. Tvoja zem je film, který je plný fantazie, je dobrodružný, je chvíli i strašidelný a má i nějaké poselství, který může sdělit něco jak dětskému divákovi, tak i dospělému divákovi. Takže si myslím, že to je rodinný film, který je přesně ten ideální adept vzít děti, rodinku a zajít do kina na hezký film a ještě mít z toho radost, že to není americký film za obrovský peníze, ale že vzniknul tady vlastně v Evropě, v Česko, Slovensko, Česko, Belgicku, abych teda uvedl ty koproducenty ve správném pořadí. Predo mnou je cesta dobrodružná, nástrah